Dnešní vlog bude poněkud monotematický, tak dovolte krátkou reklamní vsuvku. Dneska o podporu prosí každý, já to vím, ale pokud máte volnou korunu, zkuste si najít akordy Václava Hanátka na jedné z platform pro předplatné a podpořte nás drobnými penězi. Děláme to rádi, děláme to, protože nás to baví, ale stojí to nějakou korunu a bohužel to nejde dělat dlouhodobě bez příjmu. Naše domovská platforma piki.cz teďka zavedla live streamy, takže pokud se těch předplatitelů tam objeví aspoň pár, tak rád bych zkusil vysílat live streamy, zatím asi v audio uvidíme a můžeme si tam povídat o čemkoliv budete chtít. O muzice, o mě, kdyby vás něco o mě zajímalo, co vás prostě bude bavit. Zároveň si ale uvědomuju, že Piki, jakkoliv je to skvělá platforma, je úplně nová, takže jsem založil ještě profil na Hero Hero, kde vás asi už je víc. Takže tam vám vůbec nic nebrání v tom, abyste zaplatili pouhé $4 měsíčně a podpořili akordy aspoň tam. Předem děkuju. Přátelé, tenhle týden je takový ani ne lenošivej, ale nic se neděje. Důkazem toho je, že je středa večer a já jsem to teďka nic nenatočil. Ale teď jdu do klubu Doupě na akci, která by podle všeho měla být velmi zajímavá. Tak doufám, že se podaří udělat pár záběrů a že se o ně s váma podělím. Těšte se. Organizovali jsme koncert Forever Král na Křížíkově fontáně na pražském výstavišti. Byla u toho Česká televize, která ten koncert zaznamenala a 28. ledna, jestli se nepletu, tak ho uvidíme.
se mi smát. Stojí tu šťastný chlap, je ten. Holky můžou stát na stydní pinty. Jednou asi mám rád, pomůžu jí z pinty. Spolu budem se smát, stojí tu šťastnej chlap, jeden! Její šéf už mi zná, jde po mý kůži. Už mi pod žebro dá a dech sluší. Řekl jsem si, že sobota je šance poslední a že pejre chce vyrážet vínem jinej klín. Byl má jenom sedm dní. Že sobota je šance poslední. Já nech zahraje zvuk! Blázen se staví na poušti most. Asi tak cesty. Zbývám znát čest padlému stroji. A zbytek dojít pěšky. A náhle už není kam spěchat. Taking over me, over me. I'm dancing barefoot, heading for the
Tak jsme zpátky z Doupěte, kde mě doprovodila Pavlína, která původně nebyla na guest listu, ale Katka Žbirková, která to umí, zařídila, aby se tam moje drahá žena mohla dostat taky. A bylo to hrozně fajn, jak jste asi viděli, byly to vlastně, promítal se tam záznam z koncertu Forever Král z Metronomu, který bude v ČT vysílaný, takže to vám nemůžu sdílet, a zároveň tam pak kapela, která tam tehdy hrála na tom Metronomu, to znamená Honza Ponocný, Ponorka, Martin Kopřeva na bicí, Kuba Vejnar na basu, pokud se nepletu, pár dalších lidí, plus hvězdní hosté jako zpěváci, odehráli a odspívali písničky Ivana Krále. Bylo to vlastně dost podobný tomu, co bylo na tom Metronomu, akorát to bylo, protože to bylo v klubu Doupě na Veleslavíně, tak to bylo výrazně komornější a výrazně zábavnější, vlastně se dá říct, proti tomu velkému koncertu, který byl velký, ale a skvělej, a v té televizi to bude skvělý, ten zvuk je super, jestli máte super aparatovou televizi, tak se dočkáte fajn věcí, ale v tom Doupěti, v tom komorním klubu pro prostě nízký desítky lidí, to je úplně jiná liga. Malinko jsem popil, takže pokud vám připadá, že neartikuluju víc než jindy, neartikuluju, tak neartikuluju víc než jindy, protože neartikuluju. A to by bylo asi tak vše v tuhle chvíli, kdy je asi půl jedný, půl druhý, nebo kolik v noci. Něco takového nad ránem a končím. Chceš tomu něco říct? Tak ne. Bylo to super, doufám, že protože se tam o tom týdnu asi nebude nic zásadního dalšího, novýho, velkýho, významného, tak možná tenhle koncert bude stěžejní obsah celého vlogu. Tak doufám, že jste si ho užili stejně jako já. Tak přátelé, bylo ve studiu poměrně rušno a už jsem tady opět osyřel. Točil jsem živej rozhovor, konečně zase po dvou měsících vyšel živej live streamovaný rozhovor s Michalem Horákem, mladým a velmi zábavným písničkářem. V tuhle chvíli už bude na YouTube pravděpodobně nějaký záznam nebo ukázka z toho, tak si to puste. Byl zábavný, milej, příjemný. Bylo to moc fajn. A teď tady sedím, čekám, až se mi to vyexportuje, protože to OBS to ukládá v nějaký 22 GB verzi, s kterou pak není moc hnutí. Takže teďka to proháním nějakým softwarem, malinko to komprimovat. Pak si to nahraju na spoplatněnou platformu, kde to bude celý. A bude to na Hero Hero teďka nově, protože Hero Hero dokáže publikovat neomezeně dlouhý videa, což v případě hodinových rozhovorů se docela hodí. Takže videa a samozřejmě i podcasty a všechno budou na Hero Hero za startovací cenu 3 eura měsíčně, takže ušetříte, kdybyste náhodou si to chtěli zaplatit. A pak půjdu střednout z toho nějakou ukázku, ta už bude v tuhle chvíli na YouTube a mám ještě navíc hlad, takže budu muset vyrazit domů, co nejdřív to půjde. Ještě mi zbývá nějakých 70% je hotových, zbývá mi 30%. No, takže chvilku budu. Když Michal Horák dorazil, tak jsem se omlouval, že jsem včera popíjel, což vy víte, protože moje asi ne úplně střízlivý video bylo tadyhle poslední věc, kterou jste viděli, než jsem šel točit tenhle vstup. Takže jsem se omlouval, že nejsem úplně jako fresh,
že jsem trošku popíjel a on říkal, jo, já taky. Ale myslím, že jsme to zvládli se ctí, ten živý rozhovor. Dokonce se mnoho lidí nebo pár lidí ptalo na chatu na nějaký zajímavý věci, bylo to hrozně fajn. Takovýhle streamy bych si představoval, že by byly furt, to by bylo úplně skvělý. To by mě strašně bavilo, kdyby se to takhle rozjelo, no tak doufejme, že se to rozjede. Je 10 večer, já to tady dodělám, zapíchnu to a nazdar.